2O stačí přidat vodu. Hokus pokus. Co je? Prostě rostu, tak musím jíst. Tati! Kde je všechno jídlo? Ono tam není. Nebyli jsme nakoupit? To bylo před 14 dny. Počkat. Ne, jsou to 3 neděle. Tati, co si teď máme dát k snídani? Ovoce. Spousta vlákniny. Tati. Tohle se nemůže pořád opakovat. Máma by tohle nedopustila. Promiňte, holky. Slibuju, že už se polepším. Moc hezký. Co? Táta to má dost těžký a ty do toho ještě zatahuješ mámu. Objevil jsem tu nejúžasnější věc. Přepíše to historii mořských panen, kterou znáte. Vlastně ne, to je její historie. O čem to mluvíš, Luizy? O tomhle. Kniha pohádek? Kniha mořské mytologie, vydána v roce 1908. Omezený výtisk, má to šílenou hodnotu a je to naprosto jedinečný. Vždyť je to pro děti. Ne, je to pro mořský pany. Jasně, s ilustracema, co vypadají jako omalovánky. Dobře, vypadá to jako pro děti, ale to je jenom zástěrka. Jak jinak mohli vydat něco o mořských panách? Luizy, vzali tě na hůl. Co myslíš? Tak divně, staře, to smrdí. Něco na tom bude. To není všechno, je tam celá část o kouzelný moci, jejím ovládání, zesilování a získávání. Plnění přání. Jo. Je to kouzel. Dá ti to moc splnit přání. Dobrý, co? Jo, dobrý. Možná má Luis pravdu. Co když ta knížka funguje? Mohli bychom si splnit všechna přání. Je tam podrobný návod. Plnění přání? No tak. Clio to prostě jenom chce vyzkoušet. Co je na tom zlýho? Luisi, čím si ji tak voblbnul? To vůbec nemusel dělat. Myslím, že by to mohlo být užitečný. No tak, holky, pro mě. Dobře. Mně je to fuk. Výborně. Bezva? Tak, je tam pár hodně vzácných přísad. Trávy z hloubky, houba, 3 různý druhy útesový pěny. Budete mi muset pomoct. Necháme to na Clio, ne? Emo, naléhavá porada. Špatné zprávy. Co je? Biznis upadá. Na druhé straně Maríny otvírají nový podnik. Možná budu muset zavřít. Ale nemůžeš to vzdát, musíš něco dělat. Taky, že jo. Utratil jsem spoustu peněz, abych to tady zrenovoval. A stejně to pořád nejde. Zadej si reklamu, ukaž lidem, jaký to tady je. Televizní reklamu? To si nemůžu dovolit. Jasně, že jo. Něco jednoduchého a přímo k věci. Abys ušetřil, režíruj to. Jo, to bych mohl. A ty budeš hrát. Cože? Buď tady zítra ráno, jde ti o flek. Thank you.
Lekl se s mě, nebo co? Ne, jen jsem byl soustředěný. Na co? Na jeden projekt, na kterým dělám. Jaký projekt vyžaduje řasy? Je to složitý. Souvisí to s knihou, do které pořád koukáš? A jakou? Žádná není. Ale je, viděla jsem ji ve škole. Ne, že bych tě špehovala. Tohle je do mojí soukromé sbírky. Někdo sbírá známky, já řasy. Dvě lžíce zlatý řasy. Raz a dva. Teď trs mořský trávy a půl hrnku černých hub. Co teď? Teď musíme přidat kouzla. Vy pak použijte ty vaše síly. Myslíš všechny najednou? Ano. A to jako bude fungovat? Jen to zkuste. Nic se neděje. Ještě ne. Teď si to musíš dát na obličej. Luizi, něco takového bych si na obličej nedala ani náhodou. Smrdí to. Jak chcete, ale tím to končí. Dobře, já to udělám. Jen kvůli tobě. No tak, do toho. Něco si přejte. Já si přeju pizzu s papričkama a bez ančoviček. No prosím, je to ztráta času. Možná jsem popletl postup. Nemohla bych si vzít trochu domů? Jasně. Hele, Emo, já to tady asi nechám přes noc, kdyby si to třeba muselo sednout. Ale hned ráno to musí zmizet. Neboj se. Clio, je mi líto, že to nefunguje. A co já? Co takhle omluva pro mě? I mě si připravil ocenej čas. Ricky, k tobě se ještě vrátím. K tobě se ještě vrátím. Jak jsem řekla, je to ztráta času. Sebou. Mazej pryč. Jak dlouho trvá se vykoupat? Když budeš křičet, potrvá to o hodně díl. Budeš celá zcvrkla. Jak to, že vždycky dostane, co chce? Kdo z ní udělal královnu koupelny? Jednou. Jen jednou. Bych se chtěla osprchovat zrovna, když chci. Co? No tak, co?
Lektvar přání. Kim měla přání a já jí ho splnila. Víš to určitě. Jo, ta kniha nezmiňuje jednu věc. Musíš být mořská pana, když něco chceš. A jasně. Já, to je ohromný. Já vím, můžem si přát cokoliv. Cokoliv? Tak co bys chtěla? Asi, aby věci byly zase tak jako dřív. Vážně? Jo. Moc se nám stýská po mámě. Hej, jo. Tohle. Ahoj, jak je? Co? Dobře, budu tam za chviličku. Musím jít, už tenhle tvar nepoužívejte. Luizi, tohle je tvoje vina. Tvoje pitomá houba se vymkla kontrole. To je zajímavý. Zajímavý? Tohle není zajímavý, tohle je katastrofa. Ne, chci říct, že ten lektvar, co si Klio vzala, je v pořádku. Tak proč to, co tu je, začalo růst? Leda? Leda co? Leda, že by to někdo zahřál. Ricky? No tak jo, ale jenom trošku. A vůbec, je to tvoje houba. Tohle na mě teda nehodíš. Ricky, Ricky. Luizi, co budeme dělat? To teda fakt nevím. No tak, dělej. Tati, je všechno v pořádku? Jo, vlastně ne. Někdy se ti věci bez jakéhokoliv důvodu pokazí. Já to chápu. Všichni to chápem. Nechceš si promluvit? Ale nechci tě obtěžovat problémy, princezno. Ty mě neobtěžuješ. Od toho jsme snad rodina. Prostě... To není snadné. Víš, je toho tolik mezi prací, tebou a Kim. Pořád mám málo času. Teď, když je máma pryč, já vím. Chceš někdy, aby to všechno bylo jinak? Ta, jistě. Ale dělám, co můžu, Clio. A já to zvládnu. Jo. Určitě jo. Ne, to je špatný nápad. Čištěním jenom rozšíříš víc výtrusů a víc výtrusů znamená víc houby. Prima, co teda? Luizi, řekni, že máš nápad. Vždycky máš nějaký. Já mám nápad. Co to zmrazit? Ne, to nebyl moc dobrý nápad. Kniha zmiňuje použití všech tří sil na jedno. Luizi, ta kniha nás dostala do průšvihu. Zmraz to. Vidíš? Hotovo. Urychlila si růst. Moc hezký. Tati? Děje se něco, zlato? Jo. Chtěla jsem se tě na něco zeptat. Kdyby sis mohl přát cokoliv na světě, co by to bylo? Ale když ti to řeknu, tak se to nesplní. No tak to neříkej. Jen si to přej. No tak dobře. Přeju si... Už jsi to přál? Jo, hotovo. Splní se ti to, tati. Já to vím. To by bylo hezké. Luizi, co budeme dělat? Je to děsný. Hrozně to smrdí. Je to houba. Kluci. Co je? Asi máme zákazníka.
Proč by juice bar byl zavřený? Příjem zboží trvá to celý den. To je škoda, já jsem se tak těšila na brusinkový pohár. Ale určitě by mi ho mohli namíchat sebou. No, chci říct, jo, mohli, ale já ti ho přinesu. Ty si jdi sednout. Nemohl bych dostat brusinkový pohár? Kvůli podávání poháru je dneska vyloučený, nemyslíš? Začíná se tady dost špatně dejchat. Nedoporučoval bych další setrvání. Co znamená? Měli bychom vypadnout. Moje kniha! Lucy, prosím tě, už se na ní vykašli! Smrad z té houby už z vlasů nikdy nedostanu. Za jak dlouho bude ten pohár? Bude to trvat půl hodiny. Ta houba to tady snad všechno sežere. Co budeme dělat? To já nevím, musíme něco vymyslet. Wilfred, natáčí tady tu reklamu, já zapomněla. Emo, doufám, že jsi připravena. Moc ne, nemůžeme to odložit. Leda, že bys jim zaplatila, aby přišli znovu. No tak, Emo, jsi přece naší tváří juice baru. Pojďte tudy. Počkat. Dostala jsem nápad. Proč nezačneme točit venku? Slunce, voda. Zákazníci to milujou. To je dobrý. Haló? Broučku, jak se máš? Jasně, můžu přijít. Za chvíli, zlato. To byla Kim. Chce, abych ji vyzvedl u Lucy. Aha. Já čekala někoho jiného. A koho? Tak zatím, princezno. Jo, tak zatím. Haló, mami? Louise, čekám děsně důležitý hovor. Juice bar je co? Tyhle koktejly jsou úžasné. Stop! Jsou neskutečné. Tyhle koktejly jsou neskutečné. Promiň, můžeme točit znovu? Přinese mi někdo ten brusinkový pohár. Ještě dnes? Já to přinesu. Vy pokračujte s natáčením. Ne, dojdu tam. Luzi, vem to za mě. Cože? Tak počkat. Ať tam je spokojený zákazník. Tak dobře, uděláme to. Dobře, co nějaký pokyny? Jenom vypij džus a tvař se spokojeně. Akce. Klio, vem to. Stop! Máš ještě ten lektvar? Moc ne, většinu jsem použila na tátu. No dobře, musí to stačit. Zkusíme se nějak zbavit toho svinstva. Nikoho tam nepouští. Dobrý nápad, tak rychle. Na nic tady nesáj. Neboj se, já se k tomu nepřiblížím. Jo, a snaž se moc nedýchat. Louise! Au! Nemohl jsi mě aspoň varovat, kruci? O ne. Co se děje? Lektvar je v čudu. Co je to? Co je co? Hluk, bylo to jako zevnitř. To je asi Louise a Clio. Šli před chvílí dovnitř. A Wilfrede, jsem připravená na další. Wilfrede! Tady někde to je. Otevři, Louise, já vím, že tam jsi. Emo, dej mi klíče. Klíče? Jasně. Kam jsem je dala? Tady to je, vypadá to dobře. Otevři, Louise. Louise, rychle.
Držíš mi palce? Stačí to na poslední přání. Nebylo by hezký, kdyby jsme si přáli něco jiného. Třeba? Něco lepšího, než se zbavit nějaký houby. Co by si přál ty? Myslím, že víš. Ale na to teď nemáme čas. Já si přeju a... Klíče. Vím, že jsem je někam dala. Co zadní kapsa, nemáš je tam? Je. Díky, Charlotte. Co se to tu děje? Jen připravuju pohár. Brusinkový pro tebe. Oh, díky. Konečně. Jasně. Tak, rozbalíme to tady. Mohla bys udělat pár džusů. Jasně. Kam to všechno zmizelo? Někdo měl asi přání. Clio, měla jsi pravdu. Moje přání se splnilo. Opravdu? Tati, to je výborný. Mám z toho takovou radost. Tak, kde pak je? Kde je kdo? Přece máma. O čem to mluvíš? O čem to mluvíš ty? O sonaru na ryby. Už mě dlouho zlobil. Když jsem měl mít přání, tak jsem chtěl nový. A teď ho mám. Vyhrál ho v tombole. Jo, dole v přístavu. Dneska mám svůj šťastný den. Není to super? Ty jsi spřál sonar na ryby? No. Tati, co pak nejsou důležitější věci v životě než ryby? Jako co? Jako máma, ne? Já jsem myslela, když si budeš něco přát, že budeš chtít, aby se vrátila. Dobře, holky. Pojďte. No... My jsme spolu s mámou nebyli šťastní. Ona teď je. Má úplně nový život. A vy ji můžete navštívit, kdykoliv chcete. Jo, my víme. Já bych byl upřímný. Chtěl bych ji zpátky. Ale nebyla by šťastná. Asi ne. Ale co tvý štěstí, tati? Je šťastný. Že jo, tati? To si pište. Mám vás dvě, ne? Jasně. Překlad Martin Havlíček, zvuk Oldřich Weiser, produkce Marcela Bártová, dialogy Magda Lancmanová, režie Alice Hurichová. Projetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2008.